Gigacomputer.cz. Ahoj gigáči, za chvíli jsou tady Vánoce, těšíte se? Já už teda hrozně. My teda máme v Giga už naše tradiční oranžové Vánoce a pokud byste chtěli mít doma taky oranžové Vánoce, tak nikam neodcházejte, mám pro vás slevové kódy. A co by to bylo za vánoční video bez tipu na vánoční dárek, že jo? Takže pokud máte kolem sebe někoho, kdo je hodně náročný na IT techniku a je pro něho těžké vymyslet dárek, tak tady mám něco, co se mu bude určitě líbit. Tento krasavec je HP EliteBook X360. Je to manažerská mašina, takže opravdu fakt krásný, nádherný, luxusní notebook. Vůbec nejvyšší model, jaký existuje od HPčka. Je to předváděčka, ale vypadá úplně jako nový, můžete se potom podívat blíž. Ale kdybyste ho chtěli jako nový, tak stojí 50 000 korun. Předností má tenhle notebook opravdu hodně, takže si řekneme ty nejpodstatnější. Jeho lehoulinkaté a tenionké šasy, přitom kovové, má pouze 1,32 kg, takže úplná pecka na cesty, do tašky, ani ho neucítíte. Má podsvícenou klávesnici, je překlopitelný, takže využije určitě každý manažer. Asi tou největší výhodou je obrovská výdrž baterie. 14 hodin, opravdu 14 hodin vám vydrží na baterku, což je absolutní unikát. A další super věc je Windows Hello, protože pokud vy si nepamatujete svoje hesla, tak jste v pohodě, protože se do tohoto notebooku přihlásíte pomocí svého obličeje. On si ho zapamatuje a jste v něm. Samozřejmostí je dotykový displej. Díky tomuto ultra jasnému dotykovému displeji můžete pracovat úplně za jakýchkoliv světelných podmínek, což je taky super. A pozor, tenhle displej má ještě jednu fičurku, jmenuje se Sure View a znamená to, že pokud budete na tom notebooku pracovat, tak ti, co budou sedět vedle vás, vůbec neuvidí, co na něm děláte, takže budete inkognito. Takže ještě jednou. Manažerský, tenký, lehký, kovový, takže odolný, jako nový, za 50 000 korun. A u nás předváděcí, v podstatě nový notebook za cenu použitého, kolik by tak asi mohl stát? 19 990, no odpadli jste z té ceny, že jo? A protože jsme hodní, a protože vy jste hodní, a protože budou Vánoce, tak jsme se rozhodli, že vám spustíme kódy rovnou 3. Každý je na jinou hodnotu, takže s kódem GIGA500 máte slevu 500 korun na všechno nad 5000, s kódem GIGA1000 máte slevu 1000 korun na všechno nad 10 000 a s kódem GIGA2000 máte slevu 2000 korun na všechno nad 20 000 korun. A určitě se běžte podívat na web, protože tam máme kromě takových manažerských krásných notebooků taky spoustu herních mašin s tou nejnovější grafikou. A jelikož máme všechno skladem, expedujeme i hned, tak garance doručení do Vánoc je pro Česko na všechny objednávky do 20.12. a pro Slovensko na všechny objednávky do 19.12. A já se ptám, tak k čemu nový manažerský notebook, když už zítra bude použitý? Šupky dupky na www.gigacomputer.cz.